Je tady pondělí a to znamená další skin z Battle Passu a dneska tady na nás čeká krásná a půvabná Afrodita, což je za mě asi ten nejhezčí skin z Battle Passu. Wow, wow, holka, viděli jste to? Ona mě úplně projela pohledem. Zase! OK, holka, jako all good, ale vidíme to. Přestaň, holka, já jsem zadaný. V dnešním videu budeme padat tady do téhle nepojmenované vesničky, kde se právě nachází Afrodita, bohyně lásky, krásy, půvabnosti a spoustu dalšího, nepovolený slovíčko, kterou si můžeme najmout za 250 goldů, holka, tak to beru. No, jsem ticho. All good a Afrodita se tady o nás náramně stará, protože ona nám dává splash, no to je bomba. Ale jako jedinou gunu, kterou prodává, je SMGčko, což znamená, že budeme hrát SMG only. Aspoň budu mít hodně rotateů a healů, ale ty healy možná ani nebudou až tak potřeba, když nás bude takhle pořád splashovat, to je dobrý. Nice. Ona nehodila ten druhej, ona se normálně schovala na horší časy. To se mi líbí. Tyjo, a zajímá mě, jestli si nás dneska někdo splete. Afrodita je vlastně první skin, který jsem si dneska najmul a který bude chodit s náma. Mimochodem je druhá v pořadí v Battle Passu, ale z téhle série už vyšly vlastně dvě videa, tohle je třetí video. Pokud jste je neviděli, tak se můžete mrknout. Druhý skin, který jsem natočil, byla vlastně Kora, což byl bonusový Battle Pass skin a ještě uděláme jedno takový nepravidelný video. Jinak tuhle sérii budeme natáčet hezky pravidelně v pondělí a budu se snažit jet jako ty skiny postupně, když teda nebudu počítat bonus, jako je Kora anebo Ares. Hora. Jinak abych ohodnotil tenhle skin, tak troufnu si říct, že to je opravdu jeden z nejhezčích skinů v tomhle Battle Passu, minimálně tahle její základní verze je fakt nice a co se týká jako dámských skinů, tak je určitě nejhezčí. A teď si uvědomu, Afrodita nemá medailonek. To je trošku škoda, že nemá nějaký medailon a všeobecně, že je jako obyčejný NPCčko na mapě. Je to bohyně, ale nemá žádný chrám, nemá žádný medailon se speciálníma schopnostma. Mohli udělat nějakou jako schopnost, něco jako taunt nebo stun, i když ve Fortniteu by to bylo asi dost broken. Jakmile by vás jednou stunuli, tak by vám dali one shot. No tak GG. Jo, tak to bylo close. Řekl bych, že jsme se postarali teď o nejlepšího hráče v lobíčku. Já jsem předtím říkal, že si nebudeme brát ty, co? Medailony. Takže já ho tady asi nechám. Tenhle hráč měl S-tier loadout na PvP, na hantění, na všechno. Ono ho možná zmátla Afrodita. Trefí se do mě? Ty jsi úplně nejlepší žena. Ne. To je dobrý hráč. Ty kráso. Já tu mám strašné najťáky, to se mi vůbec nelíbí. Ne. Kámo, to SMGčko není dobrý takhle. Přemýšlím, že s Afroditou si dovolím brát medailonky, protože Afrodita vlastně nemá medailonek, takže nebudu brát jenom medailonky k těm bosům, který vlastně medailony. Tak co tady máme za SMGčko teď? Ó, tak tohle SMGčko je možná ještě lepší než to předchozí. Pohoda. Počkej, kam jdeš, frajere? Jajks, tak tenhle frér měl hodně najetej loadout. Mně se docela líbí, že jakmile kolem někoho pojedem,
tak ona vykoukne z okna a jde ho šutit. To je hodně dobrý, protože například tý první frajerky jsem si předtím vůbec nevšim. Aha, takzvaně freepadinka, tam asi někomu máma vypnula internet. Já jsem docela nenápadnej, co? Takovej olivovník. Kurák Afrodita úplně zmatená. Říká, kam šel můj páníček, kde je? Chudák, podívejte se na ní, to je, když se schováte svým psovi na procházce a on vás hledá. Co? No je top 10 lidí už jenom? Tak tohle bude strašný hunter. Ale kde? Kámo, ne. Ona zrovna pušovala nahoru. To je dobrý hráč. Kámo, ne. To bude těžký bez brokovnice. Já to zkusím v zero buildech. Yes. Myslím si, že v zero buildech dost bude potřeba mít 40 raný zásobník. Dobrý. A hlavně red dot, což jsem rád, že nám teď konečně padnul. Vlastně to je poprvé, co nám padnul red dot na tomhle SMGčku. Jo, to jsem chtěl vyzkoušet. Můžu to stakovat na sebe? Nemůžu asi. To nejde, to je škoda. Tyjo, teď si uvědomuji, doufám, že jsem neřekl na začátku tady té série, že všechny challenge budu hrát v buildech, ale já mám pocit, že nic takového jsem neřekl, ne? Jako omezení. Prostě teď se chudák nezaboxuje. Kde je? Řekněme, že skočila. Já korunku nemám. A pochybuju, že Afrodita má. Tak. Teď jí doslova grifnula korunka. Já bych ji tam nikdy nenašel. Za 11 na maximální range. Kámo, to je trapný, tady všichni utíkají. A tam je zdrhala, ne? Yes. Ne, tam je zdrhala. No tak to ne. Tak to je strašně trapný. Já si normálně vezmu taky ten airflow. Já musím využívat auta, protože tohle je poměrně dobrá strategie na tohle SMGčko. Já vystoupím z auta v takovém rozmezí, já nevím, 20-30 metrů a dám největší damage. Ale nelíbí se mi, že mi všichni utíkají. Kámo, mě dal snipe úplně někdo jiný. Old Wood, to se stává prostě, jenom mám dneska smůlu. Nic se neděje. Okay. Musím na to myslet a musím hrát zero buildech auta, to bude nejvíc broken taktika. Hraju proti dobrým lidem, takže jinak to ani hrát nemůžu. Kámo, já řeknu takovou věc a prostě padne ke mně bot. Ty krásu, ty dávají bomby s touhle brokovnicí. Já vůbec pořád nehraju zero buildy, ale myslím si, že je úplně skvělá meta na zero buildy. A řekl bych, že je čas ty zero buildy trošku začít hrát, protože za měsíc nám končí tahle sezóna. Aha, ty jsi to dobře uhasila, nevadí, já ti to prominu. Dobrý, moment, yes, dej mi to. Počká, a můžu... Ona prodává více SMGček, OK. A jsou stejný všechny. No tak v tom případě si myslím, že můžeme jít hrát klidně zpátky buildy, protože já si můžu koupit triple SMG a spamovat prostě do boxu. V tom případě už bych prospamovával ty boxy. Ono je špatný, pokud máte 40 nábojů a prosprejujete ten box, já nevím, 3x, 4x a potom musíte 2 vteřiny přebíjet a nemáte jinou zbraň, ze kterou byste vystřelili, jakmile odevře box. Takže jako one gun challenge tohle do buildů není nejlepší, ale já jsem si toho nevšiml, ona prodává víc těch SMGček. To je hodně dobrý, to se mi líbí. No, ty jsi netrefila, no, ty jsi dvakrát netrefila, jak to odpouštím, all good. No, tady další. To bude bomba, kámo, do zero buildu tenhle playstyle. Střílej! To bylo NPCčko, pohoda. Jak to, že mají NPCčka tak dobrý zbraně?
Ty krásu to dává. Hele, dám si tady low gravity efekt a jdu za ním. Ty kráso, to je bomba. To baví mě to. No tak ale třeba takhle je ta zbraň bez optiky úplně k ničemu. Na dálku. Poštěstí tohle bylo NPCčko. OK, já zautočím na slepici a ona jí prostě střílí. Ty seš drsná, to se mi líbí. Já mám bubí SMGčko, co to slyším? A dost. All good. Au. Jinak já jsem teď koukal nedávno na OG sezónu a úplně jsem si uvědomoval, oni potvrdili, že OG sezónu vrátěj. Předpokládám, že to teda bude kapitola 2, že to nebude chapter 1, to by bylo trapný. Já myslím si, že takhle budou opakovat všechny ty kapitoly. Ale ta hra byla taková suchá, nebo všeobecně ty OG sezóny byly strašně suchý. Co bylo třeba dobrý, ty zbraně neměly bullet drop, bullet velocity, všechno to střílelo stejně. Teď to je strašně různorodý a můžete to všelijak jako kombit, jsou tady questy, augmenty a dřív to bylo bez tohohle všeho a bylo to takový, nechci říct trapný, mělo to něco do sebe, ale bylo to takový jako suší. A trošku si myslím, že v Epiku teď chtějí udělat ty sezóny jako extrémně rozdílnější. Dobrý. Jo, to byl dobrý hráč, to byl nejlepší hráč v lobby. Aby tam šel vidět větší kontrast, jakmile třeba teď zase v listopadu nebo v prosinci vrátí OG sezónu. Protože v kapitole 2 bylo největší wow, mytická varianta. Jo, což je teď pro nás úplně běžná věc. Někdo může říct, že teď je to přeplácaný, že to není ono, ale abych pravdu řekl, mě se to líbí mnohem víc teď. Myslím si, že ty OG sezóny se rychlejš ohrály než teď. Teď tady máte strašně moc možností, jak třeba hrát SMGčko a můžete zapnout pětkrát hru jenom kvůli SMGčku, že si otestujete všechny možné varianty. Věřím tomu, že to bude příjemná změna, pokud nám vrátí teď na konci roku kapitolu 2. Určitě si to rád zahraju, ale vím, že v OG sezóně jsme si už s klukama říkali, tyjo, my chceme kapitolu 5, ať už přidají nové věci. Už to začíná být jako otravný, ta staronová sezóna OG, jo. Jediný, co mě fakt bavilo a co bych ocenil i tady, byly ty OG stromy, ve kterých jste mohli kempit. V těch Zero buildech to bralo úplně nový rozměry. Yes, tak tohle bylo perfektní. Chudinka si myslela, že já jsem ta druhá Afrodita. No bombička. Ty kráso. Já bych to měl mnohonásobně lehčí, kdybych si mohl brát ty medailonky. Já jsem eliminoval teď všechny 4 medailonky, ne? No 3, 4 nikdo nevzal. Tohle byl taky docela najťák. Nechceš hodit splše? Nice. Nice, dík. To je úplně nejlepší bohyně tohle. Ty krásu, my máme 14 kilů, 4, 14, 14. Tamhle letí ten otravný hráč. No, tady někdo byl. Kámo, tak ona je úplně nejlepší. Ona vidí normálně přes stěny. Ona normálně vidí přes stěny a vykoukne vždycky z okýnka. Jo, tam ještě někdo je? Ne, dobrý. Jak jsem tady všude nechal ty medailony za sebou. Tady já. Pohoda, neměla šanci, ta byla úplně zmatená. All good. Dámy a pánové, sice jsem to vyhrál v Zero buildech, dali jsme ale asi, já nevím, 16-17 kilů. Nevím, jestli se to počítá, 17 kilů, to je super. Musí si to počítat. Doufám, že to počítáte. Já vím, jsou to Zero buildy, někdo to totálně hejtuje. Já osobně miluju jak Zero buildy, tak i buildy. Většinu teda challenge točím v buildech, ale nedá se nic dělat. Jsem normálně SMG Master 2000 damage s SMGčkem. Dejte like, odběr se zvonečkem, kód alkan pod tříko, alkan.shop, když tak první pod videem a vidíme se zítra u updateového videa. Mějte se krásně. Čau, čau.